Je tu opět březen, a to znamená, že se nám přiblížil termín konání orlické masky. O co se jedná, co je to za akci? Orlická maska je krajská postupová přehlídka činoherního a hudebního divadla. V letošním roce ji pořádáme již po šesté v Ústí nad Orlicí a přijede letos 11 souborů. Je to postupová přehlídka, takže vlastně soubory tady i tak jako malinko soutěží, protože mohou postoupit dál, mohou postoupit do celostátní soutěže Piknik Volině a nebo Popelka Rakovník a následně potom ti nejlepší vlastně do Jiráskova Hronova. Kdo se bude ucházet o ta postupová místa? Přijedou i regionální soubory? Ano, máme tady už stálice. Na naši přehlídku letos přijedou soubory z Lančkrouna, Žamberka. Oušťáci tady budou z České Třebové, ale také ze Svitav, z Hlinska. A pak také se tady objeví soubory už z větší dálky, takže třeba Turnov nebo Vaverská Bytíška a další. Když bychom měli diváky navnadit, tak budeme se při letošním ročníku více smát, bát, budeme pátrat po někom? A tak žánry, které vlastně letos uvidíme, jsou různé. Nedá se říct, že to jsou jenom detektivky nebo jenom nějaké komedie. Bude to takový pelmel, bude tady i pohádka, ale určitě ten program je velmi pestrý a věřím tomu, že to bude velmi zajímavé. Ještě bychom měli doplnit, kde vlastně se ta přehlídka bude konat. Přehlídka se koná na dvou místech. Větší soubory budou hrát v Rožkotově divadle a menší budou na malé scéně. A na malé scéně se také uskuteční to, co vlastně zůstane oku diváka skryto, ale pro soubory je to možná to nejdůležitější. Probíhají tady rozbory po jednotlivých představeních, takže máme tady lektorský sbor. V letošním roce opět přijede Saša Gregár, Eva Spoustová a Vladimír Fekar. A tito tři budou hodnotit a vyjadřovat se jednotlivým viděným inscenacím. Takže soubory dostanou vlastně zpětnou vazbu a možná spoustu otázek ke svým uváděným představením. Na závěr bychom ještě měli zmínit, jaké datum si mají milovníci divadla poznamenat do kalendáře. Tak jedná se o datum 5. až 8. března a zahajujeme v 6 hodin v Rožkotově divadle českotřebovským souborem a končíme na malé scéně v neděli kolem poledne. Já vám děkuji za rozhovor. Já vám také děkuji.